tak otváraš tým ľuďom oči, že vlastne ukazuješ možnosti, že čo je všetko možné s tým trhom robiť. A veľa sa môžeme od teba učiť. Mým cílem v Live Roomu je pomoc lidem, obchodníkům a investorům zkrátit to trápení s tím, když se jim nedaří s obchodama, a zkrátit vůbec i tu křivku toho učení a udělat trading a investování dostupným pro každýho. To, co v Live Roomu najdete, je vlastně opravdová pomoc od někoho, kdo obchoduje na reálných trzích od roku 2008, na reálných účtech a v reálném čase. Takže lidi mají možnost sledovat mě přímo na těchto monitorech, kdy se připojím živě a sdílím tam moje obchody, analýzy a pomáhám obchodníkům v Live Roomu s jejich obchody a s jejich portfoliem. V Live Roomu vysílám dvakrát týdně, převážně úterý a čtvrtek ve večerních hodinách, a soustředím se tam na obchodování a investování s akciemi a opcemi. Sám spravuju několik typů účtů o různých velikostech, kdy mají možnost začínající obchodníci a investoři se podívat na to, jaké jsou varianty obchodů pro menší kapitál. Osobně tam obchoduju s účtem okolo 25 000 dolarů. A potom mám větší účty, kde mám celkem v tuto chvíli přes 200 000 dolarů, a tam se soustředím na obchody pro větší kapitál, čili ten Live Room se dá tímhletím způsobem přizpůsobit úplně pro kohokoliv. Jsou tam lidi, kteří začínají obchodovat s 500 dolary, tisícovkou, 2000 dolary. Jsou tam lidi, kteří mají desítky tisíc dolarů i stovky tisíc dolarů a obchodují tam společně s náma. V Live Roomu kromě všech živých vysílání najdete kompletní archiv všech záznamů z těch předchozích živých vysílání, které tam proběhly, a Live Room jsem založil v roce 2018, takže když si spočtete, že vysílám dvakrát týdně, tak tam najdete doslova stovky hodin reálných obchodů zaznamenaných, kde uvidíte, jak jsem se k ním dostal, kdy jsem do nich vstoupil, jak jsem do nich vstoupil a proč, jaký to mělo průběh, jak jsem ten obchod řídil a kdy jsem z něho vystupoval. Takže je tam ta největší databáze provedených reálných obchodů v Čechách a na Slovensku. Čili jakmile se tam přihlásíte, tak se můžete okamžitě začít učit z těch předchozích obchodů, a to, co jsme tam udělali, je, že u každého živého vysílání máme osnovu, kde přesně vidíte, v jaké minutě, jaký konkrétní obchod řeším, případně jakou analýzu, jaký pattern, jaký fundament, a máme tam chytré vyhledávání na tom webu, kde de facto dáte to hledané slovo nebo ten hledaný obchod, dáte enter a najde vám to všechny živý vysílání, kde jsem tu danou strategii nebo ten daný konkrétní obchod provedl, a de facto na pár sekund se můžete dostat přímo k těm informacím, které vás zajímají. Kromě toho všeho je tam chat room, kde můžete diskutovat s ostatními investory a tradery, kteří jsou v Live Roomu, a já tam poskytuji i dodatečnou podporu a updaty k těm obchodům, který zadáme živě a případně je zavírám mimo Live Room, tak přesně víte ten můj plán, kdy z toho vystupuju, kdy tam vstupuju a jak ty pozice řídím. Tak Live Room je určitě i pro začínající obchodníky, protože to, co je součástí Live Roomu, je opční kurz 101, abyste porozuměli základům opcí a věděli jste přesně, co dělám v Live Roomu. A je tam i kurz přehled opční strategie, kde najdete více jak 30 opčních strategií, které mě uvidíte živě používat v těch živých vysílání a v Live Roomu, kde to uvidíte a převedeme to všechno do praxe. Tak v Live Roomu se soustředím především na swingové obchodování a poziční a dlouhodobé investice do akcí. Obchoduju tam převážně právě s opcemi a akciemi. Obchodujeme opce na ETF, na akciové indexy a na jednotlivé akcie. A kromě toho swingu a toho dlouhodobého investování se tam soustředím taky i na intradenní obchody a agresivnější krátkodobý obchodování, kde používám právě opce. A tím pádem každý si v tom Live Roomu najde to svoje. Live Room jsem spustil z toho důvodu, protože jsem sám začal obchodovat v roce 2008 a nevěděl jsem vůbec, do čeho se pouštím. Na začátku jsem přišel dvakrát o celý můj kapitál, který jsem poměrně složitou cestou budoval z mých prvotních 20 tisíc na 250 tisíc. Pak jsem o celý ten účet přišel de facto během pár dnů, protože jsem nerozuměl tomu trhu a nedržel jsem se plánu a de facto ničeho a
Především jsem tam porušil money management a všechny tyhle ty věci, které si dokážete spojit dohromady, včetně psychiky. Tak vím, jaký to je, když jste na tom začátku, když je člověk na začátku a pouští se do toho. Jo, je to obrovská džungle informací a ten live room vám zjednoduší ten život a zkrátí tu cestu toho učení, kdy se dostanete k té konzistenci daleko rychlejc, než když se to budete učit sami. Myslím si, že člověk se v tom tradingu ztratí, protože ten trading je taková samotářská práce, kdy sedíte sami před tím monitorem a pokud nemáte s kým konzultovat ty věci nebo nevidíte někoho druhýho, jakým způsobem se na ten trh dívá, tak se dá v tom utopit a potom na vás začne působit vlastně psychika, která když vás ovládne a vy obchodujete pod emocema na základě emocí a naháníte ty trhy a neobchodujete na základě promyšleného plánu a scénářů, který právě v live roomu používáme, tak je téměř nemožné se dostat k nějaké konzistenci a mít z toho nakonec i dobrý pocit. Takže v live roomu se lidi vlastně učí přímo z praxe. V reálném trhu, na reálném účtu, v reálném čase. Takže já myslím, že tyhle ty zkušenosti a tato možnost je k nezaplacení a raketově může vlastně vystřelit tu křivku toho učení násobnou rychlostí. Analyzovat tu levou stranu toho grafu, kde vidíte, jaký byl ten průběh, je velmi snadný a to víceméně dělají všechny učebnice a knížky a teoretické kurzy, které tam jsou, tak všude vlastně se analyzuje ta levá strana grafu, což dokážete vychytat za pár týdnů a kdokoliv z vás vlastně dokáže říct, že tady bylo low, tam bychom měli kupovat, tady je high, tam bychom měli prodávat, ale v té realitě a v tom live roomu my řešíme tu pravou stranu toho grafu, čili tam je černo nebo bílo a ta cena tam ještě nedošla. Tím pádem je to úplně odlišný od toho, kdy se zabýváte nějakou teorií a kdy vlastně obchodujete v tom neznámém prostoru, kde nikdo z nás nezná tu budoucnost a jdete tam riskovat ty peníze a zadávat ty obchody. Takže ten live room vám ukáže to, že nemusíme znát tu budoucnost a vědět, kam se ten trh pohne, abychom byli schopni tam konzistentně vydělávat peníze. Je veliký rozdíl, jestli v tradingu chcete mít pravdu anebo vydělat peníze. Takže to nejjednodušší, co můžete udělat, je vyzkoušet si live room na vlastní kůži a podívat se a otestovat si, jestli live room a věci uvnitř dokážou pomoci na té vaší trading cestě nebo té cestě investora i vám.